It's not a question. To co je překutí odpovědné člověka, který se neodredoval nikdy? Nic. Jenom hvízdne. No vem si, jaký to má strašný účinek na kilo dva. Tak je? Je ten segro kovan. Že by to tam pustil jako na si. No. Je přesekla i... Nahoře. Připadáme, že jsi hodně daleko. Že jedeš vyloženě. Teď to bylo pěkno. Šel jsi jakože blíž. Jak tam asi v té kosti je, že drží ten meč? Pak jsem se díval na... A když ho vezmeš takto přes hřbet, to bylo krásné.
I ta kost je úplně celá.